učiliště se stane aranžérkou. Anička Končelová ještě netuší, čím chce být. Nemá ráda školu a učení. Svoje spolužáky snad ráda má, protože oni říkají, že je kamarádská, milá a vtipná, když chce. Ráda také sportuje a kamarádi ji radí, aby měla více pozitivní pohled na svět. Za cíl si dala najít práci, kde bude dostávat vysoký plat a díky tomu bude moci rozvazlovat své blízké. Chystá se studovat v obchodní akademii Beroun. Eliška Končelová je kamarádská a když může, tak pomůže. Má skvělý smysl pro styl a vybrané chování. Jejím úhlavním nepřítelem je matematika. Raději čte romány 20. století a kouká na filmy. Když si něco umane, tak se toho jen tak nepustí. To se jí bude hodit při studiu na Berounském gymnáziu Joachima Baranda. Veronika Pecková umí překvapit. Na první pohled je tichá, klidná, ale je o ní známo, že komukoliv umí říci svůj názor. Je známá svou upřímností. Mezi kamarádkami je dost upovídaná. Má ráda motorky a miluje jízdu na svém skútru. Protože by se chtěla stát veterinářkou, bude nejprve studovat na Berounském gymnáziu Joachima Baranda. Charlotte Šénová je velmi tajemná dívka. Milá, vtipná, ukecaná, kamarádská, rychle se naštve, ale umí také poradit a pomoci. Ráda tráví svůj volný čas s přáteli, zajímá se o vše, co se týká hudby, sama hraje na klavír a má ráda tanec. O tom, čím by jednou chtěla být, ještě nemá představu. Od září bude pokračovat na gymnáziu Václava Hraběte v Lužovicích. Viktorie Stoláriková, drobná dívčina s úsměvem na tváři. Viktorku nic nerozhází. Za svá práva se umí pěkně postavit. Tvoří nerozlučnou trojku se Sárou a Kájou, nejvíce jí baví chození ven s přáteli. Říká, čím budu, to je jedno, hlavně ať jsem šťastná. Od září bude pokračovat na pedagogickém liceu v Berouně. Sára Strachová si podle sebe vše bere moc k srdci. Tvoří nerozlučnou trojku s Kájou a Vicky, někdy to skoro nestíhají po velké přestávce do hodiny. Ráda tancuje, poslouchá hudbu, tráví čas s přáteli, je milá, má smysl pro styl a ostatní vidí jako skvělou kamarádku, která dokáže pochopit a pomoci. Díky svému občasnému nechápání si vysloužila titul blondýny. V září bude pokračovat na hotelové škole Radlická, obor cestovní ruch. Viktorka Sýkorová. Viktorku bezpečně poznáte podle tmavého oblečení a podle každodenního pozdního příchodu do školy. Tato inteligentní dívka prý velmi nerada sportuje. Věnuje se však umění a každé volné chvíli kreslí na cokoliv, co najde. Hraje na klavír a také často počítačové hry. Mezi její životní radosti patří provokace učitelů a lidí v jejím okolí. V této činnosti bude od září pokračovat na gymnáziu Joachima Baranda v Berouně. Týnka. Dívka, která je velmi nenápadná a tichá. Člověk ji prý snadno rozesměje. Své názory nahlas neříká a své znalosti by si také nejraději nechala jen pro sebe. Ke spolužákům se chová velmi přátelsky, vždy najdou téma, o kterém si mohou povídat. Má ráda zimní sporty, hudbu, rodinu a kamarády. V září nastupuje na střední odbornou školu Drtinova, obor veřejnosprávní v Praze. Jako by to bylo včera, ti malí prvňáci s aktovkami pomalu většími než oni sami a vykulenýma očima, které byly plné očekávání. Jako menší jsme se těšili, až budeme v 9. třídě, až budeme stát tady na prahu dospělosti. Najednou tu stojíme, uteklo to jako voda, znovu bychom
byly ty malé bezstarostné děti. Za ty roky nás učitelé naučili nejen číst, psát a počítat, ale snažili se i vštípit základy slušného chování, což nebylo vždy jednoduché. Někdy nás museli všelijakými způsoby krotit. Přešli jsme do další etapy našeho života. Za tu dobu jsme zažili spoustu legrace, absence a pocitů beznaděje při testech. Zároveň se i spousta věcí změnila. Ať už výsledky, anebo názory na věci či události. Pro někoho těch 9 let mohlo být i utrpení, ale i tak všem budou chybět naše úspěchy, průšvihy, naše třída. V příštích letech budeme každý studovat na jiné škole, jiný obor a někteří z nás v jiných městech. My končíme a nastupuje nová generace, která nás doufáme zastoupí jak v učení, tak v našich průšvizích, kterých nebylo zrovna málo. Škola nás to hodně naučila, ale teď už jsme připraveni jít dál, na další úroveň našeho vzdělání. Chtěli bychom poděkovat panu řediteli Antonínu Leopoldovi za dobré vedení školy, pochopení našich problémů, vyhověním našim žádostem a za netradiční lidský přístup k nám. Paní zástupkyni Evě Veverkové. Naší třídní učitelce z 1. stupně Ivetě Tomáškové. Panu učiteli Pavlu Špiritovi za skvělý výklad učiva matematiky, které pro nás nebylo vždy tak jednoduché. Za pestré hodiny, které pan učitel často doplňoval svými moudry, jako například inteligentní žák se dovtípí. Volnější hodiny obohatil vyprávěním svých zážitků z vojny, které jsme měli tak rádi. Panu učiteli Martinu Jordákovi. Paní učitelce Tereze Kasíkové a paní učitelce Vandě Trejbolové za výuku anglického jazyka, kterou doprovázelo mnoho vtipných hlášek. Paní učitelkám a pánům učitelům Jitce Bělkové, Miroslavu Černému, Ivaně Flíčkové, Zajdě Janišové, Františku Krejčímu, Zdeňku Línému, Miroslavě Ružičkové, Ivaně Rychlé, Kateřině Šrepfrové, Dagmaře Škabradové, Marie Štembergové, a hlavně bychom chtěli poděkovat paní učitelce třídní Daně Horákové za úsilí a trpělivost s námi za seznámení nás s krásou přírody a přírodními jevy.
A nyní bychom vám chtěli představit píseň Krajina posedlá tmou. Ještě předtím bychom pozvali paní třídní učitelku, aby nám řekla, co dostala. Tam bude